Dobrý večer, já se jmenuji Štěpán Rak a vítám vás v tomto krásném prostoru na přednášce s názvem Skamenělé Brno. Já jsem sice z Prahy, ale studoval jsem v Brně na Vysoké škole paleontologii. K Brnu mám velmi vřelý vztah, to nejen z dob svého studia, ale především díky poznání zdejší úžasné skamenělé minulosti. A něco o té minulosti vám dnes řeknu. Potopíme se společně do Devonského moře, což je čtvrtá perioda starších prvohor, a budeme se nacházet na dně moře, které od nás dělí přibližně 300 milionů let. Když se řekne Brno, kdekoliv jinde než Brně, tak si mnozí představí v lepším případě toto. Petrov, Špilberg, možná nějaké Semilaso, nějaká kultura, hezké město, zajímavé náměstí. Předpokládám, že mnozí z Prahy a nejen z Prahy znají tuto dominantu. Myslím si, že i Brňáci ji znají. Prý to je Orloj. My máme v Praze podobný Orloj, tedy podobný máme také Orloj a ten snad ukazuje i čas. Toto je také taková dominanta na náměstí. To také znají lidé a zcela jistě známe všichni brněnského draka. A já dnes mám takové mládě brněnského draka. Je to tady v té krabičce to tajné zvířátko. A to je adept na nové zvíře, nový takový symbol skamenělého Brna. To je tedy zvíře, které tady kdysi dávno opravdu žilo. A s pár kamarády tady se nám podařilo objevit jeho úžasné zbytky. Ovšem málo kdo, nejen z lidí z Brna, ale i z okolí, si pod jménem Brno představí právě trilobity. A nejen o trilobitech bude dnešní přednáška, ale také o mnohem zajímavějších tvorech, kteří tady kdysi dávno žili a v okolí Brna se našli. Kdybychom si vzali geologii Brna a celé Moravy, tak bychom ji mohli rozdělit na dva logické celky. Na takzvaný Moravský kras a oblast Moravsko-Slezskou. Vývoj té oblasti je velmi složitý, ale my se spíš podíváme na historii, nejen historii jako času, ale spíše poznávání. Všichni víme, že v okolí středních Čech je trilobitů a jiných živočišných forem strašně moc a jejich poznávání je starší než 200 let. Tedy před více než 200 lety objevili první sběratelé a zájemci skameněliny. V Brně to bylo v roce 1910. Z okolí Brna Líšně objevil pan Řehák první nálezy trilobitů. Čili 1910. Jsme v roce 2017, tak to opravdu není tak dlouho. I když v té historii těch takzvaných záseků nebo těch trofejí nebylo až tolik. 1912, dva roky poté, pan Oppenheimer, ne tedy ten, kdo má společného cosi s atomovou bombou, ale pan Oppenheimer, geolog, objevil další nálezy, dokonce už popsaného druhu. 1913, rok poté, byl další objevený kus trilobita a popsaný a v roce 1930 bylo popsáno několik dalších úlomků. Problém je, že v té poválečné nebo válečné době nebo meziválečné době spousta těch nálezů zmizela a známe je v lepším případě pouze z kreseb. Ale víme, že existovaly, víme, odkud jsou a tušíme, jaké vzácné kusy to jsou nebo případně byly. Na té druhé části nebo v té druhé části Moravy jsou ty naše záznamy mnohem starší. Dokonce rok 1865. To je první záznam trilobitů nebo nálezů trilobitů z dalekého jeseníku od pradědu, od Suchého vrchu u Vrbna, kde jsem taky s kamarády sbíral nějaké zbytky. Jsou tam trilobiti velmi vzácní a velmi nevzhlední, nutno říct. Ta deformace opravdu nepřispěla k jejich kráse, ale o to jsou vzácnější a rozpoznat je potom stojí za to. 1892 nálezy z Čelechovic, mimochodem Čelechovice, mají ve znaku trilobita. Jako jedna z mála obcí v republice jsou konkrétně tři ty obce.
1985 Franta Herbinger popisoval s Iliopekem a Jiřím Vaňkem trilobity z Bystřice, z Valounů, které sem byly druhotně přitaženy ledovcem ze severu, hlavně ze Švédska. A v roce 1993 další tým vědců popisoval další nálezy trilobitů. Vidíte, že ta historie výzkumu na Moravě trilobitů je velmi trohá a nálezů nebylo příliš. Kdo ale právě tu vodu zčeřil, řekl bych, a kdo se zde trilobitům věnoval nejvíc, byl již zmiňovaný profesor Ivo Chlupáč. Pan profesor Ivo Chlupáč zde byl na takovém pracovním pobytu, řekněme. On sice byl z Prahy, ale Česká geologická služba, tehdy Ústřední ústav geologický, ho sem vyslal, aby tady mapoval rozsáhlá území severovýchodně od Brna, v okolí Březiny, v okolí Hát a tak dále, v místech, která jsou dnes známá krásnými lesy a chráněnou krajinnou oblastí. V té době tady ale lesy nebyly, byly zde ještě činné různé lanovky a různá těžební díla. Profesor Chlupáč tomu moravskému krasu zasvětil 10 let svého života. Mimochodem, toto je kresba mého kamaráda, je mnohem lepší jak fotografie. To je tedy profesor Chlupáč při jedné z našich společných výprav. Profesor Chlupáč přijel na Moravu v 50. letech a v roce 56 a následně dva roky poté, v roce 1958, objevil první nálezy trilobitů. Trilobity objevit bylo velmi nesnadné a velmi nečekané. On nešel programově po trilobitech, on mapoval rozsáhlá území a zjišťoval podle litologie, to znamená podle typu kamene, horninového celku, různých minerálů, zjišťoval prostředí, jaká zde byla, podle různých indexových zkamenilin zjišťoval stáří a tak dále. To, že našel trilobity, byla zásluha jeho nesmírné píle, protože trilobity, jak uvidíme velmi brzo, na Moravě sice jsou, ale většinou se jedná o velmi drobné úlomky. Profesor Chlupáč ale měl velký cvik z Parandienu, z Čech, kde těch trilobitů ještě před mnohými lety, než se dostal na Moravu, těmi se zabýval a našel jich opravdu velké množství. V roce 1958 tedy z hranic na Moravě popsal první nálezy a v roce 61 popsal prvních 7 druhů platných, které dodnes existují, dodnes platí. Popisoval mi pan profesor Chlupáč tu situaci zde jako na Aljašce, někde na Klondajku. Řekl, že kam přišel, tam nebylo nikde kopnuto, nikde nebylo ťuknuto do skály, všechny skály byly natknuté a cokoliv objevil, mohlo být nové. Taková situace tehdy byla a jak vám za chvilku předvedu, tak ta situace je ještě stále. Mnozí z vás možná ani netuší, po čem v Brně chodíte a že právě to Brno, sice Praha, okolí, Beroun a tak dále, Jince, Skryje, nabízejí nepřeberné množství celých nádherných trilobitů, ale jejich vědecký potenciál je téměř na nule. Kdežto Brno nabízí tu vědu a tu možnost toho studia na úrovni celosvětového významu. V roce 1966 profesor Chlupáč publikoval velikou práci, monografii, kde popsal dokonce 46 druhů, z nich 24 bylo nových. Čili 24 nových druhů dokázal najít, pojmenovat, popsat, určit a naprosto jasně stanovit během 10 let svého pobytu zde na Moravě. Čili to je obrovské číslo, to se v Čechách nepodařilo za dlouhou dobu, tolik platných druhů. V roce 2000 pak profesor Chlupáč, protože byl nejen vědcem, ale byl i kantorem, tak sepsal česky, což je velmi významné a velmi důležité, práci, kterou si mohl přečíst kdokoliv s elementární znalostí geologie, sepsal takový sborník o Moravě a Slezsku, výskytu a vývoji trilobitů tady v tom území. To si mohl opravdu přečíst každý a všude byly schémata, tabulky a jeho jazykem skvěle interpretováno to, co Morava nabízí.
Výzkum profesora Chlupáče tedy rokem 1966 končí. Pan profesor zemřel v roce 2002. Nicméně od té doby na Moravě pár nálezů trilobitů sice bylo, ale nebyly nikdy vědecky zhodnoceny. Nastala druhá etapa. Pan profesor Chlupáč, jak popisuji, trošku prošlapal malé cestičky, pak přišel ale někdo úplně jiný a tu cestu proklestil, takže věda a svět nám dnes leží u nohou. Tím někým byl můj kamarád, který zde sedí ve druhé řadě, a to je Tomáš Viktorín, jméno, o kterém ještě hodně uslyšíte. To je ten člověk s tou čelovkou ve prostřed a naše parta Tomáš Viktorín, kamarád Petr Valach a já, kdy podnikáme výzkumy nejen na Moravě, ale také v Čechách. Mimochodem, v té prostřední fotografii dobře vidíte, jakým způsobem Tomáš získává své nálezy. Minus 8 běžná teplota, 10 cm sněhu a čelovka. Pokud chcete na Moravě najít trilobita, tak potřebujete kromě píle, zkušenosti a takového toho šestého smyslu ještě čelovku. A dobrou lupu. Bez toho trilobita na Moravě nenajdete. Rozhodně ne v okolí Brna. Takže to je jáma vykopaná Tomášem. Na všechny tyto jámy samozřejmě Tomáš získával různá povolení od majitelů lesa, z České geologické služby a tak dále. A všechny ty místa potom zakryl, zmapoval, nafotil, zdokumentoval. Vím, že když mi pan profesor Chlupáč říkal o výzkumu trilobitu na Moravě, tak mi dal několikrát. Říkal mi, a to mi Tomáš potvrdil, i sám jsem to potvrdil potom svými výzkumy, ta Morava je velmi zvláštní. Trilobitů není příliš, ale když už je najdete, tak jsou třeba v jednom kameni 4, 5 i 10. A široko daleko pak žádný jiný. Je velmi důležité všechno přesně zdokumentovat a Tomáš veškeré ty své nálezy, mimochodem je toho asi 8 tisíc nálezů, toho Tomáš našel a všechno věnoval vědecké instituci ke studiu a každý kámen, který Tomášovi prošel rukou, dokonale označil číslem, dokonalou kartotéku, všechno zmapoval. Pro představu, Tomáš si vede pečlivé deníky a jeho první záznam je 21. května 2009. Od té doby chodí do terénu ročně až 80krát a těch hodin stráví v terénu mnoho set a to všechno ve svém volném čase sbíráním a mapováním. Já jsem tady na mapě ukázal pár míst, která jsou docela známá. Myslím si, že je všichni známe. Jednak je to lom Mokrá u Hostěnic a pak je to lom Hády. Lom Hády znáte všichni, už jistě se jedná o dominantu, velmi zajímavé místo i turisticky, ale málo kdo z nás možná ví, že právě z lomu Hády měl i pan profesor Chlupáč nálezy trilobitů. My se na nějaké obrázky podíváme. Tady na tom schématu vidíte vždycky lokalitu a v závorce je číslo, které ukazuje, kolik druhů trilobitů z té dané lokality pan profesor Chlupáč popsal. Tak vidíte, že z lomu Hády jich bylo dokonce 17. To neznamená 17 kusů, ale 17 jednotlivých druhů. Nebylo to jenom z lomu Hády, ale i z okolí, z lesů, z takzvané hádské nebo hádecké plošiny, z těch rozsáhlých zalesněných prostor, z různých malých lůmků od krivů. Další, řekl bych, výhodou nových výzkumů je možnost GPS souřadnic. Pan profesor Chlupáč samozřejmě v té době souřadnice neměl a problém je, že ty deníkové formy, které si on vedl, byly velmi strohé a pouze napsal, že našel to a to dané místo například 100 metrů od bývalé příjezdové komunikace u Klajdovky. V 50. roce to byla bývalá příjezdová komunikace. Dnes je tam velký les a přes ty stromy nevidíte prostě přes cestu. Problém je, že taková orientace je samozřejmě problematická v dnešní době. Tomáš výzkumy pana profesora Chlupáče dobře znal a pokusil se objevit ty původní lokality. Podařilo se mu to z části, objevil dokonce asi tři, možná dvě nebo tři lokality, ale kromě toho objevil
asi 40 dalších. Takže od roku 2009 Tomáš objevil přibližně 40 lokalit různého typu, různé kvality, různé kvantity a všechny ty lokality zmapoval, rozkreslil na mapy a přesně podle nálezů je naprosto jasné podle různých číselných kódů zjistit, odkud pocházejí. Takže není možné dneska nic pléct a vědecky dojít k nějaké blamáži. Brno Křtiny, Brno Líšeň, Březina. Různá místa, která profesor Chlupáč během svých 10 let na Moravě navštívil a zmapoval. V té druhé oblasti, tedy Moravy a Slezska, jsou lokality dodnes často navštěvované, hlavně Čelechovice a Chabičov, místa, která opravdu nabízejí stále ještě nepřeberné množství skamenilin. Mimochodem, ten Chabičov je lokalita dost známá i mezi pražskými nebo českými sběrateli. Ví se, že v té malé roklince se nacházejí celkem běžně celé exempláře trilobitů. Známe 5 druhů, ale díky jednomu sběrateli, který tady mezi vámi sedí, je pravděpodobně, nebo on objevil pravděpodobně nový druh. A aby to nestačilo, ten trilobit je skoro celý. Šel, vypravil se do terénu a při druhém, třetím klepnutí v suti našel pravděpodobně nový druh trilobita. Takže to číslo 5 se změní asi na 6. Teď je v jednání nějaká práce s několika cizinci a uvidíme, co z toho bude. Nicméně ten nález je opravdu krásný a Chabičov stále nabízí, i tak prozbíraná lokalita stále nabízí nové možnosti. Trilobit je znám i ze severní Moravy, z Ostravy. Z Ostravska známe dokonce 4 druhy. Opatovice u Vyškova, Čelechovice, Hranice na Moravě. Celá řada různých lokalit. Toto ale stále ještě mluvím o objevech profesora Chlupáče. My s Tomášem a s Petrem se soustředíme pouze na oblast okolí Brna, na nejbližší oblast okolí Brna, okolí Hát, a těch nálezů dnes uvidíte na pěkných fotografiích celou řadu. Toto je lokalita Chabičov. Je to taková malá roklinka, kde té suti v těch břidlicích, nebo té suti s těmi břidlicemi, a v těch břidlicích opravdu můžeme najít celou řadu různých živočišných forem. Nejen trilobitů, ale i skamělých rostlin, různých mlžů, plžů, hlavonožců. Takže opravdu je možnost toto místo navštívit, ale prosím, až tam přijdete nebo kamkoliv jinam, zkuste sbírat všechno. Protože nejen trilobity živ je sběratel a ti trilobiti nedávají vždy dokonalý náhled na to prostředí, které zde kdysi dávno vládlo. Toto jsou nálezy jednoho sběratele, který svoji sbírku věnoval do České geologické služby a po dobu 8 let prozbíral lokalitu Chabičov. Čelechovice na Hané, o té jsem mluvil, o té lokalitě. Je to několik lomů, které jsou dnes už opuštěné, ale v těch sutích je stále možnost najít nejen trilobity, ale také různé korály a různé jiné skameniliny. Tady je nález jednoho celého exempláře a 3 ukázky ocasních štítů 3 velmi významných druhů. Na schématu stratigrafickém, to znamená od nejstarších historicky známých a objevených a popsaných vrstev, které jsou vpravo dole, po ty nejmladší. Jedná se o karbon, tedy o konec prvohor. A to schéma směrem dolů by přesahovala do toho devonu, té starší periody. Těmito hvězdičkami jsem zdůraznil, z jakých vrstev známe nálezy trilobitů z Moravy. Vidíte, že to spektrum je pokryté, že máme opravdu z každé té úrovně nějaké nálezy, přičemž to líšeňské souvrství, ten název je jasný, odkud pochází, to líšeňské souvrství pokračuje průběžně z té periody devonské do té karbonské. Těch nálezů uvidíte celou řadu, nálezů z Brna od Tomáše. Tady ještě ukázka z části nebo části moravské mapy a 5 typických lokalit, které jsou velmi známé, ale ne vždy nabízejí perspektivní
fosílie nejen trilobitu, ale i jiné fauny. Nicméně jsou zaznamenány a pochází z práce profesora Chlupáče. Z té práce z roku 2000. Hády u Brna. U těch dnes už skoro zůstanu, protože hády jako nejen lom, ale i ty okolní lesy nabízejí stále, řekl bych, nepřeberné množství vědecky cenných nálezů. Kdo z vás bude mít chuť třeba zítra hned vyrazit do lomu hády, tak klidně běžte, ale chci vám říct, že kromě té čelovky potřebujete to, co má Tomáš. Píly a šestý smysl, protože stovky hodin práce nepřinesly tolik výsledků, jak jsme možná očekávali, ale díky tomu, že Tomáš je tak pečlivý a dlouho tam chodí a sbírá, tak těch nálezů za ty dlouhé roky nakonec přibylo docela dost, ale je to opravdu postupná práce, neskutečně časově náročná. Tak, to jsou nálezy z hád, z hádské plošiny i ze samotného lomu, který ještě v době profesora Chlupáče byl činný a ten lom se od té doby do dnešních dnů hodně změnil. Tady vidíte ukázky různých trilobitů. Nepochází z té doby ani jeden exemplář celého kusu. Jsou to všechno úlomky nebo respektive části štítů hlavových a ocasních. Takhle vypadají další. Jsou to zvláštní formy, některé mají oči, některé jsou úplně slepé. A to jsou tedy objevy profesora Chlupáče během 10 let. Takhle vypadá hlavový štít trilobita, kterého našel můj kamarád Petr Valach. Našel ho při výpravách s Tomášem Viktorínem a ten nález je tak nádherně zachovaný, že jsem ho mohl vzít na skenovací mikroskop a nafotit ty detaily. Všimněte si například těch dokonale složených očí. Tyto granule jsou omatidie, to znamená to, co má například moucha nebo hmyz složené oko, tak takhle dokonale se nám zachovalo v Brně to oko i s těmi detaily té hlavy a té struktury. Tady máme další trilobity z Moravy, konkrétně z okolí Hád, z těch lesů. Pro představu, tyto exempláře měří asi tak 3 až 4 mm. To je opravdu velmi malé zvíře, je to teda dospělý kus, není to žádné mládě. A když jsem tyto nálezy ukázal profesorům z Německa, kteří jako jediní studují tyto trilobity ze světa, tak zjistili, že to nebude nový druh, ale možná i nový rod, a že pravděpodobně tyto nálezy budou celosvětovým unikátem. Nejen z doby pana profesora pochází nové druhy, ale jak vám profesor řeknu, tak i z dnešních dnů, protože spolupráce s profesorem Hánem a Petrem Millerem z Německa už má své první plody té práce. Pracujeme na tom asi 6 let a pro představu pravděpodobně máme 17 nových druhů z okolí Brna. Takže opravdu veliké nálezy, úžasně zachované, a to všechno díky Tomášovi a Petru Valachovi. Tak takhle vypadají některé další nálezy z okolí Brna. Všimněte si té krásné struktury, například u té hlavy vpravo dole, nebo toto ve prostřed nahoře je takzvaný hypostom. To znamená štítek, který kryl ústa na spodní straně hlavy trilobita. Ocasní štíty, hlavové štíty, dokonce i kompletnější jedinci jsou ve sbírce Tomáše Viktorína, respektive ve sbírce, kterou věnoval České geologické službě. Tady je další fenomén. Možná, že někdo z vás slyšel o larvách trilobitů. Trilobit, když se narodil, tak vypadal velmi zvláštně. Byla to vlastně hlava s ocasním štítem. Ne jako člověk, který vypadá i jako mládě, stejně jako dospělý jedinec, ale trilobiti vypadaly velmi zvláštně a skoro legračně. Byla to hlava, hlavový štít a k tomu vlastně rovnou přilepený ocasní štít. A když ten trilobit rostl, tak se vmezeřovala mezi tuto hlavu a ten ocas další žebra. Vidíme zde larvy trilobitů, které objevil Tomáš. Něco podobného známe, už ano,
Konkrétně dva nálezy a ty pochází z Maroka. Nikde jinde na světě se nic podobného nenašlo a tato práce je sice dlouhodobějšího rázu, ale ty nálezy jsou unikátní a Tomáš je neobjevil hned v terénu, ale objevil je doma při zkoumání a umývání, při prozkoumávání toho povrchu kamene, při pozorování lupou a zjistil, že ty larvy trilobitů jsou krásně zachovány. Mimochodem nenašel dvě, ani tři. Našel jich celkem 11. Takže takovou práci Tomáš odvedl v terénu. Vidíte tam měřítka, to nejsou centimetry ani milimetry. To jsou úplně jiná, mnohem menší měřítka. Opět elektronový mikroskop, kde vidíme detaily a pravděpodobně se jedná také o nové druhy. Toto je jeden z největších unikátů, které Tomáš vůbec objevil. Náš kolega Tomáš Weiner tomuto trilobitovi věnoval jednu svoji práci. Tento trilobit se jmenuje Osmolská bole. Osmolská bole je rod známý také z Polska, z Německa, ale dosud nebyl nalezen nikdy celý. Toto je tedy první nález na světě, ty dvě fotografie celého exempláře. Opět nálezcem je Tomáš Viktorín. Tento trilobit byl tedy velmi důležitým nálezem, protože, jak sám říkám, a říkám to velmi rád svým kolegům v Barandienu, že celý trilobit je dobrý jenom k tomu, abyste věděli, jaká hlava patří k jakému ocásku. To oni dost neradi slyší. Nicméně u tohoto rodu Osmolská bole to přesně sedí, protože díky tomuto nálezu víme, jak vypadají ty hlavy a ocasní štíty a dokážeme aspoň zhruba porovnat ty desítky nálezů z okolí té hadecké plošiny k tomu celému jedinci. Dole je další unikátní nález, to zas objevil Petr Valach. Je to první rod, Phacops se jmenuje, první celý nález. On má i odlomenou hlavu a je to první celý nález, který je sice juvenilní, to znamená, jedná se o mládě, ale je to také veliký fenomén a pravděpodobně se jedná o nový rod dokonce. Tak posouváme se z toho čtvrtého období starších prvohor z devonu do mladšího období do karbonu. Karbon je často spojován s vznikem kamenného uhlí, z Ostravy například známe, nebo z okolí Kladna, abychom se dostali i do Čech. V okolí Brna karbonských trilobitů je sice méně, ale v lomu Mokrá u Brna, u obce Mokrá Horákov, u Hostěnic je trilobitů, nebo bylo aspoň trilobitů hodně. Když jsem odešel z Prahy kvůli matematice, která mě opravdu nejde, tak jsem odešel do Brna a trošku jsem oplakal, že se vzdávám svého oblíbeného tématu, kterým jsou trilobiti. Profesor Chlupáč mi řekl tehdy památnou větu, že když budu trpělivý, budu mít hodně času a hodně štěstí, tak se mi třeba podaří nějakého trilobita v Brně objevit. A ať třeba zkusím Mokrou v tom lomu a třeba získám nějaké povolení. Přes profesora Jiřího Kalvodu, svého bývalého profesora z Masarykovy univerzity, jsem opravdu povolení získal a opravdu jsem nějaké ty trilobity našel. Má diplomová práce se věnovala studiu moravských trilobitů z lomu Mokrá a podařilo se tam najít asi 600 nálezů. V té době ten lom byl samozřejmě činný je stále. Objevovaly se při dalších odstřelech další a další nové odkryvy. Bylo vždycky potřeba po odstřelu tam přijít, zmapovat, odebrat vzorky a nechat zase střelmistry pracovat. Ta práce postupovala velmi rychle, ale výsledku bylo docela dost. Když bychom se podívali na trilobity z karbonu, já to rád přirovnávám k takové sázce. Kdybychom měli šanci ponořit se do dávných druhohor, do doby dinosaurů, a měli bychom sázkovou kancelář. Myslím si, že málo kdo z nás by vsadil na malé chlupaté savce, které tehdy jsme mohli vzácně potkat. Každý z nás by si vsadil na obrovského tyrannosaura, zubaté, dokonale vyzbrojené, prostě stroje na zabíjení. Ovšem, sázku bychom prohráli.
Sásku o svůj život prohráli i dinosauři. Právě ti malí drobní savci přežili. U trilobitů to bylo trošku podobné, protože trilobitů známe nesmírné množství forem různých druhů a vyvíjeli se od nejspodnějšího kambria, tedy od raných prvohor, a vymřeli až v permu. Když se ale podíváme na ten prostřední obrázek, takzvané proetidní formy, proetidi, tak ti jsou po dobu svého vývoje téměř v nezměněné formě. Jednalo se o malé, drobné formy, tak do pár centimetrů, a neměli žádné výrazné trny, neměli žádné výrazné ocasní štíty, byly to malé, drobné, nenápadné myšky, a právě díky tomu a té své schopnosti přežili až do permu. V Čechách sice, nebo ani na Moravě, nemáme trilobity z permu, ale známe je z karbonu. A ty jejich formy jsou opravdu velmi podobné těm raným formám. A právě to přizpůsobení se novému prostředí jim dalo šanci přežít opravdu dlouho. Takhle vypadají nějaké nálezy z mé diplomové práce. Všechny pocházejí z lomu Mokrá. Dodnes cítím jako velkou takový nesplacený dík profesoru Chlupáčovi. Já jsem tehdy moc nevěřil těm jeho slovům, když mi říkal, že na Moravě najdu trilobity. On byl v té době hodně nemocný a já jsem se snažil mu udělat radost, aby jeho student na té Moravě aspoň trošku něco dokázal. Chodil jsem na Mokrou, jak to je nejčastěji šlo, a po jednom odstřelu jsem našel asi 80 trilobitů. Z nich bylo asi 8 celých. Pak jsem s radostí přijel do Prahy, volal jsem mu a jeho paní řekla, že pan profesor zemřel. Tak jsem bohužel nedokázal splatit tu naději, kterou do mě dával, ale alespoň mohu v té své práci nebo v té budoucí práci s Tomášem a s Petrem dořešit pár ještě rozdělaných pracovních úkolů, a jedním z nich je potvrzení slov profesora Chlupáče, že ta Morava nabízí nepřeberné množství vědeckých unikátů, které je ale potřeba, na které je potřeba píle a doslova do písmene je z té země vydupat. Tady máme další trilobity z Mokré. Je to jeden rod, jmenuje se Bolandia. Je to zvláštní zvíře, které má takovou velmi výraznou, půlkruhovitou, velmi klenutou střední část hlavy, takzvanou glabelu. A to zvíře bylo specifické tím, že bylo podobně jako nějaký takový, možná taková sněžná fréza, zanořen v bahně a jako bagr se snažil tím dnem prostě prohrabat. A díky tomu tvaru toho těla a díky těmto nálezům se podařilo zjistit vědcům ze zahraničí taková zajímavost, že to zvíře opravdu muselo žít tímto způsobem, má specifickou strukturu, která je ukázána těmi šipkami, takové různé hrbolky, různé výstupky, které známe od dnešních korýšů, od dnešních členovců, a ten způsob života byl tímto potvrzen. Že museli se prohrabávat bahnem, měli velmi silné, krátké tělo a nedokázali plavat, ale dokázali se prorývat tím bahnem. Březina na Moravě. Profesor Chlupáč, jak jsme si ukázali, v 50. a 60. letech na Březině objevil několik trilobitů, a Tomáš Viktorín se snažil tu jeho lokalitu najít, což se samozřejmě podařilo. Problém je, že ta lokalita byla v lese a už je dávno skrytá a velká část těch objevů profesora Chlupáče byla na polích. Byla na polích, kde se vyorávaly různé bloky břidlice, a ta lokalita samozřejmě nebylo možné dnes nějak identifikovat, protože to pole se změnilo, už se tam neorá a nebylo možné tam podnikat nějaké další výzkumy. Ale Tomáš nastudoval mapy, prohlédl si, co kde mohl, a zjistil, že ten pruh těch výskytů břidlic může pokračovat za obcí v lese. Tak dlouho pátral, až vypátral, a získal nejen nutná povolení, ale získal především obrovské množství materiálu. Takhle probíhaly Tomášovy terénní práce. Vykopal velikou díru v lese, těch děr vykopal celou řadu samozřejmě, a teprve díky své usilovné práci zjistil, kde přesně se nacházejí ty dané vrstvy. A vpravo dole vidíte nález, který nás vlastně s Tomášem
dá se říct, dal dohromady, protože já jsem publikoval tu diplomovou práci, nějaké ty výsledky, Tomáš si toho možná ani, samozřejmě jako celá řada lidí, nevšimla, protože ta práce nevyšla běžně, v tisku byla pouze na vědecké úrovni na fakultě. A Tomáš Viktorín se dozvěděl o výzkumech profesora Chlupáče a u březiny našel tohoto trilobita. Ten oranžový nález vpravo dole je prvním nálezem celého exempláře rodu Spinibole. Vím, že Tomáš tehdy šel do Moravského zemského muzea, šel na fakultu a tam říkali, že nějaký rak z nějaké Prahy se tímto tématem trošku zabývá. Tomáš mi tehdy napsal, poslal mi fotografii toho trilobita a od té doby naše přátelství funguje a stále se prohlubuje, stejně jako Tomáš v výkopy v terénu. Pořád a pořád sbírá, nalézá a objevuje. Tento rod, teda tento konkrétní kus je takovým pilířem našeho přátelství, řekněme, protože ten nás dal dohromady. Takže jsem nejen vděčný Tomášovým výzkumům, ale i tomuto konkrétnímu kusu. Zde jsou další nálezy z lokality Březina. To už je Březina číslo 3. Pan profesor objevil Březinu číslo 1. Tomáš při těch výzkumech dokonce 2. Ty Březiny nebo 2 výskyty a nazbíral zhruba 700 trilobitů. Nejen trilobitů různých mušlí, samozřejmě také, ale zde jsem vyobrazil trilobity, abychom měli takovéto hezčí z toho, co se našlo. Vidíte, že těch celých kusů je celá řada a když jsem ukazoval těm německým kolegům ty nálezy, tak říkali, že to ani vidět nechtěli, protože jsme díky těmto nálezům potvrdili, že jejich výzkumy jsou neplatné, že naše nálezy jsou mnohem lepší než ty německé a bylo potřeba několik prací zcela předělat, protože ty nálezy, které objevil Tomáš, jsou tak krásné a s dobrými detaily, že Němci museli své práce předělat. Tak, teď se dostáváme do takového sci-fi a skoro až hororu. Trilobity známe všichni. To jsme si už ukázali. Ukázali jsme si celou řadu různých forem, různých typů z devonu i karbonu. Teď se ale vypravíme na naprosto jiné vody. Dostaneme se do hlubších vod, doslova do písmene. A myslím si, že kdyby kdokoliv z nás zapojil fantazii a měl by vymyslet nějaké monstrum z říše snů, tak by při největší fantazii možná ani nevymyslel tohle. Představte si zvíře, které bylo velké maximálně jako sevřená pěst. Mělo to obrovské oči vpředu, končetiny s klepety a jednalo se o velmi rychlého predátora. Tak takové zvíře jsme znali dosud jenom z literatury. Znali jsme ho z Německa, znali jsme je z Polska, znali jsme je z Ameriky. Teprve nedávno se podařilo zjistit, o co se vlastně jedná. Díky nálezům, fenomenálním nálezům z Polska a hlavně z Ameriky, vědci zjistili, že toto zvíře, které se jmenuje Tylacocephalan, tedy zvíře s takovým zvláštním tvarem těla a s obrovskýma očima, bylo predátorem a mělo výrazné formy toho těla, které k té predaci, k tomu způsobu života naprosto jasně inklinovaly. Velké oči, výrazné tělo, dokonalý tvar, taky proudnicový. To zvíře se našlo v několika exemplářích, celých, i s očima, s měkkými částmi. Nebyl by to Tomáš, kdyby něco podobného neobjevil i u Brna. Takže takováto zvířata známe nejen z Ameriky a z Polska, ale nutno říci, že i díky nálezům profesora Chlupáče, který to zvíře ale v té době ještě neznal, pouze ho popsal jako nějakého korýše, protože nálezů bylo sice několik, ale nebyly moc dobře zachovány, tak jsme díky těm nálezům dokázali v Národním muzeu v Praze získat přístup, získat fotografie a struktury. A Tomáš mezi tím objevil něco podobného tady v Brně. Tak takhle ta jeho píle vypadá. Nahoře vidíme to tělo toho zvířete. Pochází mimochodem z lomu hády. Z vrstvy, kterou
Tomáš vyzískal celový, vlastně vytěžil tu část, která byla navětralá, tedy kde se ty kameny lámaly od sebe, a takovýchto těl jsme našli několik desítek. Většina z nich nebyla celá, ale některé z nich měřily až 9 cm. V dnešním světě, když máte nějakého predátora, který má 10 cm, tak to není příliš. My se bojíme něčeho, co má 5, 8 nebo 10 metrů. A kdybychom byli v pravěku, tak tehdy velikost průměrného živočicha bylo 4 až 5 cm. Takže cokoliv 9 cm by nám rozhodně mohlo ublížit. To je jenom pro představu toho, jak ty cifry se liší od dnešních dnů. Dole vidíme 2 nálezy ze sbírky profesora Chlupáče, který se domníval, že se jedná o nějakého členovce a nevěděl přesně o co. Díky nálezům nejen z Polska a z Ameriky, ale díky Tomášovým nálezům se podařilo objevit několik nových forem. Zde je nález nebo kresba jednoho fenomenálně zachovaného jedince. Ta černá tečka, nebo ten černý bod v této části, ukazuje žaludek. Tedy vidíte, že to zvíře mělo velké oči, v tomto případě nejsou příliš dobře zachovány, a mělo velký žaludek. Na nálezu dole, který pochází z lomu hády a měří 9 cm, je v tom kroužku vidět struktura, která je potvrzená, a je to druhý nález tohoto tylakocefalana s žaludkem. Dokonce i v tom žaludku můžeme dnes najít i po 300 milionech let nějaké natrávené zbytky. Takže takovou máme zajímavost na Moravě, konkrétně v Brně. Toto je další nález. To ještě ani Tomáš netuší, co našel, protože ten nález nepochází z Devonu, nepochází z lomu Mokrá, pardon, z lomu Mokrá ani z lomu v Hádech, pochází z lesa, z jedné další nově popsané lokality, a pochází z karbonu, to znamená z periody mladší, a je to první nález v Evropě tohoto zvířete. Pamatuju si přesně, jak k tomu došlo. Já jsem sice nebyl u toho nálezu, ale Tomáš mi jednou volal a říkal, že našel něco zvláštního, o čem neví, co to je, že rozklep druhý nebo třetí kámen v tom lese a vypadlo na něj cosi. To cosi měří asi 5 cm a je to naprosto dokonale zachovaný exemplář. Ten kroužek ukazuje takový polukruhovitý výkus, tedy místo, kde byly oči. Toto zvíře má zachovány struktury, pravděpodobně žaber, možná že i končetiny, a na fotografii vlevo dole vidíte podobné zvíře z Ameriky, které má zachovány i měkké části. Vpravo dole je rekonstrukce, jak to asi mohlo vypadat. Na tomhletom zvířátku teď pracuji s kolegou z Polska a s 2 kolegy z Ameriky, protože nikdo jiný na světě to nedělá než 3 lidé, a zjistilo se, že to je nový druh. Takže teďka bude popsaný nový druh tady z Brna takového fenomenálního objevu Tomáše. Takhle vypadá překreslená forma. Vlevo vidíte fotografii, vpravo nákres a dole rekonstrukci. Všechny ty čárky, všechny ty struktury mají svůj smysl. Jak často říkám, jenom lidé vymyslí nesmysl. Příroda nikdy. Příroda vždycky má přesah. Ví přesně, co dělá, ví, proč má dané zvíře takovou a takovou barvu, proč má ten trilobit takovou strukturu a proč má tento tylakocefalan takové čárky. Kdybychom si dali ruce k sobě při podobném pohybu, no při podobném nastavení, jako když se lidé modlí, tak bychom si udělali přibližnou představu o tvaru těla toho tylakocefalana. Ty dlaně se ale nebudou dotýkat, bude mezi nimi prostor, to znamená, že ty schránky budou proti sobě jako čočka, jako 2 talíře, a to tělo mohlo prorážet dokonale tu vodu. A právě tyto vrásky, které byly složené jako střešní krytiny nebo tašky na střeše, dokonale prorážely vodu a tomu zvířeti dávaly úžasnou rychlost. S kolegou z Polska jsme dokonce tyto nálezy podrobili elektronovému mikroskopu a zjistili jsme zajímavé věci. Zjistili jsme, že to zvíře má nejen úžasně zachovanou strukturu, ale dokonce i
zbytky brv. To znamená takových chlupů, podobně jako když dneska si prolíhnete třeba nějakého kraba, tak to jeho tělo je pokryté různou strukturou, není to hladký povrch, ale má na sobě takové různé výstupky a velmi podobně to měl tento živočich. A na této makrofotografii vidíte ty různé záhyby, různé vrstvičky, které jsou dochovány naprosto dokonale. Teď se dostáváme do další etapy. Aby nám nestačili jenom trilobiti, jenom ty hylakocefalani, ale ještě zvíře o řády zajímavější, které je opět spjato s výzkumy profesora Chlupáče. Tomáš tedy jde nejen ve stopách profesora Chlupáče, ale v mnohém ho překročil, protože objevil a našel celou řadu jiných živočišných forem. Toto zvíře má zvláštní název. Jmenuje se Angusti dontus. Dontus jako zub. To zvíře má velmi zajímavý příběh. V roce 1978 profesor Chlupáč mapoval výskyty břidlic u moravského berouna. Při stavbě nějakého rodinného domu se podařilo objevit několik nálezů tohoto Angusti donta. Ovšem jediné, co se z něj podařilo objevit, byla tato klepeta, ta přední část, jenom několik nálezů. Do té doby se myslelo, že se buď jedná o nějakou rybu a její čelisti, nebo o nějakého zvláštního členovce. Nikdy nebyl nalezen kompletnější kus, nikdy nebyly známé žádné lepší artikulované části štítu. Kolega z Polska, Jerzy Dzik a Jan Rolfe ze Skotska v nedávné době publikovali práci na základě unikátních nálezů z Ameriky a z Polska, kde dokonce měli jednoho celého jedince a dokázali vymodelovat tento krásný obrázek a dokázali podle té fotografie, podle odlitku a podle různých detailů přibližně rozkreslit, jak to zvíře asi mohlo vypadat. Když se podíváme na toto zvíře, které asi známe, jmenuje se mravkolev, kdo čet Ferdu Mravence ví, o čem mluvím, toto je mravkolev. To je tedy zvíře, které má obrovská klepeta a toto je Angusti dontus. Nový kandidát na moravského draka. Nedosahoval sice takových rozměrů jako ten váš, nicméně hrůzu naháněl podstatně větší. Mimochodem tento model, hádejte, kdo je jeho autorem. Ano, Tomáš Viktorín, opět. Tomáš se rozhodl, že si koupí modelovací hmotu a zkusí něco uplácat. Tak tu modelovací hmotu vzal, vymyslel, která je nejlepší, zkoušel různé. No a trvalo mu to ani ne 90 hodin a vytvořil nádherný model. Ten model se ale přesně drží nejen té fotografie, kterou vidíte zde, toho obrázku, ale kopíruje naprosto dokonale nálezy, které jsme učinili, hlavně tedy Tomáš, v lomu Hády. Tady vidíte model po obou stranách toho slajdu. Vidíte model, který vytvořil Tomáš. Ten model tady v té krabici odpočívá, pak vám ho velmi rád předvedu. Mimochodem ten model, který Tomáš vyrobil, věnuje do Moravského zemského muzea, kde bude při nové expozici potom slavnostně dán do té skleněné vitríny a budou k tomu přidány i nějaké nálezy, které jsme s Tomášem učinili. Budou k tomu fotografie, takže budete moct koukat na mládě moravského draka. Věřím, že na pořád, protože ten model je opravdu fenomenální a je naprosto věrný. Toho modelu se týká ještě jedna zajímavost. Když totiž paleontolog objeví cokoliv, co má nějaké zuby nebo drápy, tak má hned ve všem jasno. Byl to dravec. Celkem zjevná teorie, která ovšem nemusí být vždycky pravda. Já dokončuji doktorát a v Praze na fakultě zoologie studuji zároveň zoologii a paleontologii a zajímám se hodně o tu ekologii, protože ekologie je to, co nás spojuje, tedy paleontologii a zoologii. Dinosaurus je jenom velká ještěrka, nic jiného. Žila pravděpodobně velmi podobně jako dnešní ještěrky, dnešní plazy,
Nebyl důvod, aby to zvíře žilo jinak. Podobně jako pravěká ryba žila jako dnešní ryba. Toto zvíře mohlo žít velmi podobně jako dnešní krevety. Tomáš vytvořil naprosto dokonalý model. Nedávno jsem objevil naší mailovou komunikaci. Tomáš, asi 14 dní jsme si vzájemně psali a volali, jakou barvu by měla zvolit na nástřik toho faceliftu, toho zvířátka. Tomáš prozkoumal snad všechny možné obrázky různých krevet, až zvolil tuto tygří barvu, a ten, aby to nebylo ještě úplně tak jako nějak odfláknuté, protože Tomáš takový prostě není, tak ještě získal zkušenosti s tím airbrushem, s tou pistolí, nastříkal to zvířátko a ještě to nastříkal takovým zvláštním matným sprejem, takže to zvíře má dokonalou iluzi, jako kdybyste ho teď vytáhli z vody. Však uvidíte za chviličku. Angustirontus a ten model se mnou putoval do Prahy k profesorům zoologie. Například Zdeněk Ďuriš z Moravy, když ten nález viděl, když to zvíře viděl, tak říkal, že to je hrozně zajímavý nález, nebo myslím ten model, ale že to rozhodně nemohl být predátor. Že to tělo není přizpůsobené k rychlému pohybu, že se tak možná jako nějaká bojka vznášel někde ve vodním sloupci a dokázal možná otrhávat nějaké ty řasy. Takže teď je rozpracovaná velká teorie, že to zvíře vlastně vůbec nebylo predátor, jak napsal pan Rolfe a pan Zik, ale že se jednalo o takového, v lepším případě, buď mrchožrouta, ale spíše bíložravce, který okousával nějaké řasové pokryvy. A to vše jenom díky tomu, že Tomáš vyrobil ten model a viděli ho zoologové, kteří dokázali interpretovat naprosto opačnou tu strategii života. Tak a teď se podíváme na nějaké obrázky. Ty kuličky, které tam vidíte, to jsou takové malé segmenty, díky nimž ten nález je možné aretovat a dát na nejpřesnější možnou plochu oproti mikroskopu. Tak, na té fotografii vpravo vidíte nález z roku 1978 z Moravského Berouna, kterého pan profesor Chlupáč pojmenoval jako Angustirontus moravicus. Ten zbytek jsou nálezy Tomáše. Takhle vypadají další úlomky klepet a jedním z prvních nálezů, které Tomáš objevil, možná že úplně první, je tento neúplný jedinec. Zde je část těla a dole pod tím odtržený ocasní štít. Nic podobného nebylo nikdy nalezeno. A když to viděl kolega z Polska, který kvůli tomu za 14 dní hned přijel, jak jsem mu poslal ty fotografie, tak říkal, že jsou to nejlepší nálezy na světě. Že ani z Polska, ani z Ameriky ty nálezy nedosahují takové kvality, jako právě tyto od Tomáše. Zde máte ještě několik nálezů. Některé z nich budou vystaveny v Moravském zemském muzeu vedle toho modelu. Zde vidíte ta klepeta vpředu s těmi řadami zubů. Tomáš, když vyráběl ten model, tak se nedržel jen přesných parametrů té kresby, ale podle nálezu, které učinil v lomu Hády, si přesně rozkreslil úhly, délky a šířky těch jednotlivých trnů těch klepet a ty naprosto přesně zanesl do toho modelu. To zvíře, které tady žilo, sice nebylo tak velké jako moravský drak, ale měřilo 14 až 18 cm. Ten model Tomáše měří centimetrů 28, tedy dvojnásobnou velikost, než je originál, ale díky tomu vidíme perfektně ty parametry. Všechno to přesně sedí a víme jedno. Je to fenomenální nález. Nenašel Tomáš jenom klepeta, našel i několik celých jedinců. I Petr Valach našel dva celé jedince, abychom nevynechali Petra. A všechny ty nálezy teď studuje největší odborník na světě, a to je můj francouzský kolega, s nímž mám rozpracovanou studii, na které už pracujeme rok a půl. A zjišťujeme další zajímavosti. Dokonce možná to, že se jedná o pravděpodobně úplně jiného tvora, než je Angustirontus. Zde pro představu jsem si dovolil zvíře, které známe jako krevetu, a ve velmi podobném úhlu je zde skamenělina Angustironta.
Ve spodní části vidíme ocasní ploutvičky a to zvíře vypadá opravdu velmi podobně jako ta krevetka. Měřítko nám ukazuje samozřejmě rozměr a tento nález objevil Petr Valach, také v lomu Hady. Těch nálezů nebylo učiněno příliš, asi 150 jenom, i když to je obrovské číslo, ale většinou se jedná o úlomky klepet, ale máme i 3 celé jedince. Toto je první nález vůbec z celé České republiky měkkých částí. Tykadel, očí a vnitřní části ústního otvoru. Ty tyčky, které tady vidíte, to jsou 300 milionů let stará tykadla. Nic podobného nebylo nikdy nalezeno. Je to nejpodobnější těm unikátním nálezům typu Archaeopteryx nebo například opeřený dinosaurům. Něco na té úrovni, opravdu 300 milionů let, doba, která nás dělí od těchto objevů. A díky Tomášovi a Petrovi se podařilo objevit tento skrytý svět z kamenělého Brna. Tady vidíme opět model toho angustidonta s rozkreslenými částmi končetin. To zvíře naprosto nemohlo fungovat tak, jak paleontologové tvrdí, ale mělo to tělo velmi omezené v pohyblivosti, zvláště klepeta. A čemu je nejpodobnější? Rozhodně se nejedná o klepeta typu nějakého predátora nebo kraba, ale spíše o hřeben na borůvky. Hřeben na borůvky je specifická taková zbraň lovců borůvek, kdy oni strhávají velmi opatrně ty jednotlivé plody a velmi podobně fungovalo toto zvíře, protože některé z těch ostnů byly tenčí než lidský vlas. A kdyby při tom pohybu, samozřejmě jakýmkoliv útočném pohybu, se sevřeli o jakoukoliv kořist, tak by se hned polámali. Tady máme ještě ocasní ploutvičky, které jsou velmi zajímavé. Zapojil se do toho široký tým vědců a zjistili, že ty ploutvičky vůbec nevypadají jako ploutvičky ocasní toho takzvaného angustidonta, ale že pravděpodobně to složení těch jednotlivých částí je úplně jiné. Tak je dost možné a pravděpodobné, že Tomáš neobjevil angustidonta, ale úplně novou živočišnou formu něčeho, co je mu trošku podobné. Náš pracovní název je Hadidontus, což zní docela pěkně, zvlášť v porovnání s tím Hádem, bohem podzemí a temnoty. Takže kdo ví, jestli tento název se nakonec neujme, protože ten lom Hády by tam v tom názvu rozhodně být měl. Tyto nálezy potom přispěly ke studiu jednotlivých těch telzonů, to znamená ocasních ploutviček angustidonta. Zde vidíme podle kresby Rolfeho Adzika rozkreslení segmentů, které ale neodpovídají svojí stavbou vůbec těm nálezům, které učinil Tomáš. Z detailu to není tolik vidět, ale ze skenovacího mikroskopu máme naprosto odlišné výsledky. To zachování těch jemných částí tenčí než lidský vlas je opravdu nečekané. Já vám moc děkuji za pozornost. Doufám, že jsem vás aspoň trošku seznámil se skamenělým Brnem a s novinkami. Věřte nebo ne, ale Brno nenabízí jenom krásy architektonické a krásné turistiky, ale především té geologie. Tak mějte oči otevřené, zkuste zajít do lomu Hády, zkuste se projít po lesích a třeba objevíte něco podobného. Moc vám děkuji za pozornost. Dobrý den. Prosím vás, já se jenom chci zeptat, protože jsem několikrát byl někde něco zkoušet vykopávat a vždycky mě jako napadlo jako amatér. Jestli je nějaká základní pravidlo, jak se jako nechovat, aby člověk nějakým způsobem zbytečně zase nepoškodil ty vrstvy. To je skvělý dotaz, děkuji za to. Ono totiž není vůbec jednoduché umět sbírat, dá se říct, protože těch lomů je sice celá řada, ale několik věcí, které nesmíme. Rozhodně nesmíme narušovat skalní profil, to znamená skálu. Smíme to jen a pouze s povolením. Tomáš taková povolení různá měl, buď od České geologické služby, od muzea nebo od soukromníků. Nicméně bohatě stačí otáčet kameny.
Zkuste třeba zajít na lom Hády, stačí na horní etáž, na to horní patro, a tam je velká šance najít pěkné skamněliny. Sice druhohorní, ale jako na začátek to bohatě stačí. A možná, že v těch nižších patrech se vám podaří najít i nějaké další úlomky. Rozhodně je dobré být, respektovat ty zákony té přírody, to znamená štěpnost kamene například. Některé břidlice se štípou po vrstvách, některé hůře. Zjistit si to, jak se ten kámen chová, protože jenom tak dokážete najít zajímavost. To jsem možná zapomněl, ne možná, ale určitě to řeknu teď, ať to máme v záznamu. De facto tam, kde končí Barandyen, začíná Brno. To zní hezky, to by určitě Pražáci ocenili tohle. Musím říct, že se vzájemně ta geologie doplňuje, protože když bylo ještě v okolí Čech, střední Čech moře, tak to na Moravě vypadalo úplně jinak. Když ale to moře, dá se říct, vyschlo nebo bylo změněno v nedýchatelné prostředí a to dno se zvedlo a začalo trošku jiné prostředí, začaly se sypat už ty různé uhelné hmoty a začal ten devon se střídat s karbonem, tak na Moravě ten sled pokračoval. To znamená, že v Barandyenu máme střední devon a na Moravě máme i svrchní devon. Tedy období další, které navazuje na Barandyen. Takže velká zajímavost, protože to, co máme v Barandyenu, pokud je někde v Brně, tak je to hodně, hodně hluboko a nemůžeme to rozhodně vykopat. Je to několik set metrů. Mimochodem, na Jižní Moravě se podařilo najít kambrium, také tedy nejstarší období starších prvohor, v hloubce 500 metrů. Takže taková hloubka nás dělí od Barandyenu. Ale jak jsem tvrdil a stojím si zatím, ten vědecký potenciál té Moravy v této oblasti je nezměrný. Tak vzadu má pan mikroskop, pardon, mikroskop, mikrofon, omlouvám se. Jo, já bych měl dotaz taky laický, jestli když vlastně to zvířátko máte na lomu, tak jestli se dokážete nějakýma technologiemi, jako třeba rentgen, jako kouknout, jak vypadalo jako z jiné strany, nebo jste odkázaní jenom na ten lom toho kamene a to, co tam vidíte? Dá se několik metod zkusit. Zkoušeli jsme různé prosvětlování toho kamene, ale nefunguje to úplně dokonale. Nejlepší možnost je skenovací mikroskop. Případně to zvíře se snažit z toho kamene dostat mechanickou cestou, odkrýt ho, ale tím, že to zvíře je samozřejmě už mineralogicky změněno, je rekrystalizováno do nějaké další formy, tak není jednoduchá ta analýza úplně stoprocentní. Existují různé tomografy, existují třeba taková prosvětlení dinosauřích vajec, jestli tam mají nebo nemají embrya. Něco podobného se zkoušelo na skamělinách. Občas to funguje a právě něco podobného zkouší Pierre, tedy budoucí spoluautor té práce o Angustidontovi na těch ocasních štících Angustidonta. Zkouší tomograf, zkouší různé metody, protože to zvíře je zachováno v ploše a to je ten velký problém. Když máme dneska kraba nebo nějakou krevetu, tak vidíme, jak vypadá z druhé strany, jakou má plastičnost. To u skamělin není. Je to zmáčknuté, ploché, a my musíme se snažit ten prostor prozkoumat díky tomografům a jiným metodám. Takže doufejme, že se to podaří, ale není to vždycky snadné. Většinou to najde, bohužel. Dobrý večer, já navážu na tu vaši předchozí odpověď. To znamená o otázku zpět. Znamená to, pochopil jsem to dobře, že tady někdy až do druhohor bylo prostě moře a že tady v celé Brno jakoby žijeme na nějakých druhohorních a předtím prvohorních sedimentech? Dá se říct, švédské šance, stranská skála, případně Hády, horní plošina Hád. Vůbec ten lom Hády je velmi zajímavý, protože spodní část je devon, střední a svrchní devon a potom máme najednou juru, to znamená druhohory. Mezitím nic. Mezitím tady samozřejmě nějaké moře bylo, ukládaly se různé sedimenty, ale ty sedimenty potom v dalších obdobích zmizely takzvanou denudací nebo erozí, to známe, tedy kdy zmizely ty měkké sedimenty a druhotně se naplavilo druhohorní moře jurské, které známe právě z těch švédských šancí nebo ze stranské skály. Takže v lomu Hády máme velký časový horizont, devonu až druhohor. Nicméně v druhohorách tady moře bylo velmi významné a takové relikty, takové zbytky můžeme vidět až na Jižní Moravě.
Děkuju, díky. Ano. Naproti, na rozdíl od Čech, středních Čech, kde to moře samozřejmě známe dobře od druhohor, takzvanou českou křídovou pánev, a ty třetí horní sedimenty na té Moravě jsou rozšířené opravdu ve velké míře a i ty mořské sedimenty můžeme sbírat na takzvané karpatské předhlubni na jižní Moravě, například u Pálavy, které pokračují do Vídeňské pánve, potom do Rakouska. Tam je celá řada sedimentů i ze skamenělinami, například Hustopeče nebo Strachotín a tak dále, Pavlovice. Tam všude máme třetí horní skameněliny. Tak, nikdo se nehlásí. A protože máme čas, já bych se ještě zeptal. A my jsme tady měli přednášku, nebo to se všeobecně ví, ta teorie je asi téměř jistá, dinosauři zemřeli kvůli pádu planetky o průměru 10 kilometrů, známe kráter, známe hodně podrobností. Mm-hmm. Jak je to s vymřením vlastně, jako trilobití tu jako naraz, byli v tu obrovské množství a naraz tu nebyli. Ano, ono je to takové trošku složité, protože já hrozně na toto přirovnávám k lidem. My se velmi rádi přirovnáváme k takovému tomu té nejvyšší formě, pánům tvorstva. Podle nových paleontologicko-archeologických nálezů tady lidé žijí možná 5 milionů let. Ti naši předci. To je 5 milionů let. Trilobiti na naší planetě žili nepřetržitě 300 milionů let. Nepřetržitě, bez jakéhokoliv přerušení. Stali se opravdu vládci prvohor. Problém byl jeden. Trilobiti se nedokázali přizpůsobit novým podmínkám. Žili v určité hloubce, v určité teplotě, v určité salinitě, tedy obsahu soli. Když ovšem nastala nějaká katastrofa, zvyšování mořského dna, případně prohlubování moře, tak trilobiti nedokázali se přizpůsobit podmínkám a nedokázali jako obratlovci vylézt na souš, dýchat vzdušný kyslík a právě proto vymřeli. Protože moře tehdy zanikala, postupně se zvedala horstva při různých horotvorných procesech, které známe, ať už to byly variské nebo hercinské vrásnění, případně potom alpinsko-himalajské, později mnohem, tak ta horstva se začala zvedat, tím pádem začalo se zvedat mořské dno a moře vlastně mizelo. Tyhle by ti nedokázali přežít to, co znali po stovky milionů let. Čili nevymřeli najednou, určitě ne, ale při té krizi na konci devonu a karbonu vymřeli hromadně v obrovské množství. A viděli jste z toho jednoho grafu, kolik různých forem trilobitů bylo a kolik málo jich zbylo do devonu a karbonu. No pokud nemáte dotazy, tak já si myslím, že je čas. Já myslím, že je čas krabičku. Tady na podívat se na tu krabičku. Já s dovolením, Tomáši, ten nález, nebo tento unikátní model ukážu veřejnosti, protože teďka máte výjimečnou příležitost se toho zvířete i dotknout. Ta hmota je výjimečná z několika směrů. Je ohebná, to znamená, že to zvíře skoro nelze zlomit nebo zlikvidovat, což samozřejmě nikdo z nás zkoušet nebude, ale ta ohebnost těch tykadel je úžasná. A až si to zvíře prohlédnete, tak si všimněte těch jednotlivých segmentů, těch klepet. Každý ten hrot, každý ten, ta jednotlivá čárka byla vyrobená ručně, samozřejmě jako celý ten model, a byla vyrobená s ohledem na dané nálezy, které jsme v tu dobu měli. Tomáš si každý ten nález přesně nafotil, rozkreslil, rozměřil a každé ta jedna čárka, která je někdy tenká jako lidský vlas, je tam nalepena naprosto přesně jako v nálezech zlomu hády. Tak prosím, pojďte se podívat, stojí to za to. Nikdy jste nic podobného neviděli. Skoro jo, existují modely digitální.